vás překvapení. Já jsem pro tu vaši stranu namalovala několik předvolebních plagátů. A nechci se chlubit, ale mně to přijde, jako kdyby byly od nějakého předního malíře. Od Špály, nebo od Mikuláše Alše. Úplně. Jo. No tak přines ukázat nějakej, no. Se podíváme. A je to tady. A je to tady, pane Jonáš. A tady je ten první. Děti! Přestaňte sáňkovati a pojďte pana Jonáše voliti. To je pěkný. A to jsi malovala ty? Ano, pane Jonáš, já jsem to malovala. Ty sama si to namalovala? Úplně, jsi sama? Úplně. Opravdu ty, jo? Úplně. To by člověk neřekl. To vypadá, jako kdyby to maloval nějaký debil. Ne, pane Jonáš. Já to malovala. To se ti opravdu povedlo, no? Tak přines, ukaž ještě nějakej. No? Ukaž ještě nějakej, ať je nějaká sranda. No. To je můj nejoblíbenější. Ten je můj nejoblíbenější. Vidíte? Vidíte, jak se líbí? No, líbí se, no. Líbí se, opravdu. Všichni nejhodnější medvídci naše volí všichni pana Jonáše. To tady ještě nikoho nenapadlo, zatáhnout do volební agitace medvědy, že jo? To je opravdu... No. Ten je, vidíte. Ten je pěkný, no. A já tady mám ještě další pana Jonáše. Ale teď, ale teď! Tram tarada! Děti, děti, nechoďte okolo horké kaše a volte všechny pana Jonáše. Tady jsem namalovala čtyři vykřičníky, čtyři. Čtyři vykřičníky, no. Čtyři vykřičníky. Ty museli dát práci, že jo? A co si to namaloval tady to, prosím tě? No to je přece ta kaše. Že je horká, že se z ní jako kouří. No to je ta kaše. No já ti řeknu, já už jsem dlouho neviděl takhle pěkně namalovanou kaši. Ta je, vidíte. Ta je. Ale teď, pane. Stačit, možná. Ne, ne, ten je takový nohobl. Vidíte, jak se líbíte? Pan Jonáš hledí s nevolí na toho, kdo ho nevolí. Líbí se no, vám, vidíte? Moc pěkný, opravdu moc pěkný, no. Já jsem namalovala ještě jeden podobný, na něm jste zachycené, jak zvracíte. Co jsem tomu udělal? Pane Jonáš, tenhle bude pro vás. Ten bude váš, pane Jonáš. Všechny nejkrásnější ženy do pana Jonáše jsou... Co? Souce pohledu. Mně se to tam nevyšlo, jak jsem to vyřešila. To si vyřešila moudře, opravdu. Akorát se ti to bude blbě vylepovat, ale... Ale, pane Jonáš, tahle ta blondýnka, ta je, co? Uklidni se, nefuň a dej to sem. Prostě, hele, já sex do svojí volební kampaně zatahovat nebudu. To si pamatuj. To ne, co to máš tady, Ne, to nic není, pane.
Počkej, Lukáš, počkej, ne, to mě zajímá zrovna. Ne, na to nekoukejte. Počkej. Mikuláše Aleše, jo, tohleto. Ne, já jsem vás chtěla původně namalovat s Gretou Garbo a nějak mi ujela štětka. Tedy štětka ti ujela pořádně, to je pravda, to je, no. Na to nekoukejte, pane Jonáš. No, ale není to špatný takhle, jsme si docela i podobní, že jo? Který jsem já? Ten, aha, klesím klobouky, no jo, vlastně. No, dobrý, je vidět, že máš nadání, no. Líbí se vám, já vám takových plakátů namaluju 100. Ne, jeden je až dost, počkej. Ale je to pěkný, já si to možná i zarámovat. Zarámovat. Nebo umlívat, neporvat.